Toto propracované žehlící prkno má mimořádně robustní rám a velmi širokou žehlící plochu. Proto je zejména vhodné k žehlení povlečení, prostěradel a jiných velkých textilních kusů. Kvalita tohoto prkna je špičková, proto se na něj poskytuje 10letá záruka. Jedna věc, která je velmi praktická. Toto velmi stabilní žehlící prkno je vybaveno voděodolnou žehlící plochou a spodním krytem na shromažďování vody s mísou Aquabol, kam je odváděna odpařená voda, takže na podlaze již nezůstává žádná voda. Velký praktický držák, který je vhodný pro všechny parní jednotky o standardní velikosti, je sklopný a ušetří tak prostor a má vysoký bezpečnostní okraj. Nádherně praktické provedení je ergonomické. Napařovací jednotka je vždy umístěna v náležité výšce. Toto chytré žehlící prkno je vybaveno bezpečnostním zámkem, aby nemohlo dojít k jeho náhodnému složení, což je nutná součást, pokud máte doma malé děti. Kromě toho zabrání zámek na rámu tomu, aby se žehlící prkno rozložilo, pokud to nemáte v úmyslu. Paropropustná pracovní plocha má velikost 124 x 45 cm. Díky její šířce je žehlení velmi snadné. Výšku lze nastavit v 7 krocích v rozmezí od 75 do 98 cm a v nabídce jsou rovněž dokonale padnoucí a velmi stylové náhradní potahy.